Taky se rádi díváte na porno? Tak to jste tu správně, protože tohle je porno. Dnes vás vezmeme na projížďku historií a jak jsem říkala, bude to velký porno. Jsme totiž na mistrovství Evropy v rally historických automobilů a je opravdu na co koukat. A představte si, že letošní historik Vltava rally je už 32. ročník, takže se jedná opravdu o známý a vyhlášený závod. O tom svědčí i vysoká účast nejen českých, ale také špičkových zahraničních jezdců. Normální lidé by v takovém počasí svoje historické skvosty ani nevytáhli z garáže. Tady se ale sešli jiní střelci. Závodníci ani tento rok svá vzácná auta rozhodně nešetří a užívají si každý metr rychlostních zkoušek. A to i přesto, že tentokrát počasí opravdu není ideální. Déšť, sem tam sníh, někdy i hodně sněhu a velká zima dělá vrásky nejen závodníkům a navigátorům, ale i jejich mechanikům. Celý závodní víkend se doslova laborovalo s pneumatikami. Historik Vltava rally se jede nejen na asfaltu, ale i na šotolině v lese. Navíc je koncipovaná jako české i evropské mistrovství. Pojďme si představit tento jedinečný evropský závod blíže přímo z úst jeho ředitele. 32. historik Vltava rally je takový dvojzávod, protože se to jede jako mistrovství Evropy historických vozů a zároveň se to jede jako český mistrák historických vozů. Tak je to závod, který má velice dobrý jméno ve světě, o čemž svědčí ten počet závodníků evropských, který tu je, tu kompletní celá evropská špička, vlastně už po několikáté za sebou, i přesto, jaký byly předpovědi, i přesto, jak ten letošní závod historický bude náročný, tak je tady sešlo opravdu kvalitní jezdecké pole a zatím jsou to velice zajímavé a atraktivní závody. Jsou nějaké výrazné novinky od loňského ročníku? Výrazné novinky, hlavně traťové. My jsme bohužel přešli klasický klatovský okruh, kde se teda provádí v tuhle chvíli dostavba obchvatu Klatov, ale to je taky důležitá věc, takže my ten klatovský okruh v nějaké podobě snad příští rok znova obnovíme. Nicméně to, co jsme byli do loňska zvyklí a jeli se naposledy na podzim při středoevropské mistrovství světa, tak už prostě nebude, ale bude jiné. Letos jsme bohužel přišli o některé atraktivní rychlostní zkoušky, jak pro Šumavu, tak pro tu Vltavu, a to je třeba mlázovská rychlostní zkouška. Museli jsme pozměnit velehartickou, což je samozřejmě škoda, ale tak zněla domluva se samosprávou, takže to dodržujeme. Jak obtížné je tohle počasí pro auta? Tak pro auta a pro posádky je velice obtížné, protože je to velká loterie samozřejmě s pneumatikama. Ten dnešní den je takovej kompaktnější, jede se to skoro všechno na asfaltu. Je tam opravdu minimum toho, kde by se dalo říct, že je čotolina. Jsou to spíš takový ty úseky, kde bude vytaháno z krajnic. Jedeme to vlastně v 950 metrech, v 1000 metrech nad mořem, tu jednu rychlostní zkoušku. Ta další je 750 metrů nad mořem a to už prostě při tom, co hrásí spad sněhu někde kolem 10, 15, 20 centimetrů, tak už může být problém. Bude to složitý pro nás i pro ty posádky, ale nejvíc pro ty posádky, protože ty rychlostní zkoušky, zvlášť ta Keply, taková ta klasická, kterou jsme prodloužili, tak je velice náročná, jede se v rychlých úsecích v lese, jsou tam šotolinové úseky, které už po seznamovacích jízdách byly rozmáčeny trošičku, my jsme to opravili, nicméně průjezd 140 aut dohromady nebo 150 aut Šumavy, Vltavy prostě z toho může nadělat do toho dalšího průjezdu velkou paseku, takže uvidíme, tohle bude asi nejsložitější a nejtěžší rychlostní zkouška jak pro Vltavu, tak pro Šumavu v tom zítřejším dni. Jaká je letošní účast? Účast je fantastická, my máme opravdu jak na Vltavě, tak na Šumavě za poslední léta největší účast a doufáme, že to vydrží a prostě ty auta nám dojedou do dnešního úpečka i do zítra do cíle, že jich bude co nejvíc. A jaký auto ve startovním poli baví tebe nejvíc? A jako u těch historiků jasně Audina, jako prostě to je moje dětství a to je něco, co je nenahraditelný, takže Audi Quattro jako určitě za mě favorit. Historik Vltava rally se jede jako dvoudenní závod. Dnes je deštivý pátek a jsme v polovině prvního dne. Jezdci za sebou mají náročné první tři rychlostní zkoušky a jak vidíte, rozhodně to nemají jednoduché. A tady už stříkají obrovské proudy vody od kol BMW M3. Po třech rychlostních zkouškách s ním obsadil 8. místo britský pilot Ernie Graham, navigovaný svojí dcerou Anou.
téhle rodině doslova benzín koluje v žilách. Rally sportu se tady věnuje syn i obě dcery a několik sezon Ernieho navigovala i jeho manželka Karen. O pouhé 3,3 vteřiny je rychlejší a na sedmé příčce jede tento zkušený Rakušan Georg Reitzberger se spolujezdcem Michaelem Schaudernou ve voze Ford Sierra Cosworth. Georg letos započal svoji neuvěřitelnou 37. sezónu. Tratě rychlostních zkoušek brázdí od roku 82. Do Česka na Historic Vltava Rally zavítal už po několikáté a tak místní náročné tratě už zná velmi dobře. Letos ho ale určitě nemile překvapilo hodně proměnlivé počasí. Již po šesté zavítal na tratě Historic Vltava Rally 52-letý rakouský jezdec Michal Puc, navigovaný svojí manželkou Elizabeth. Se svým Porsche 911 SC drží po třetí rychlostní zkoušce průběžné šesté místo. Tohle nepřehlédnutelné, asi nejznámější závodní auto této značky jistě upoutalo zraky nejednoho diváka šumavského závodu. Představte si, že právě tento typ auta začal svoji rally kariéru už v 70. letech. Španělská posádka Jesus Ferreiro a Javier Anido jedou v tuhle chvíli s vozem Ford Escort RS 1800 na průběžné páté příčce. Ferreiro přijel závodit do Česka teprve po druhé. Jeho prvním startem u nás byla Vltava v roce 2018. Nyní sledujeme irskou posádku Dona Kelly a Rory Kennedy. Tato posádka je se svým BMW M3 na průběžné bramborové pozici a od stupňů vítězů je v tuto chvíli dělí necelých 11 vteřin. Kelly za svoji závodnickou kariéru v podstatě neopustil ostrov, jezdil pouze irské a britské podniky. Až loni závodil v Belgii a letos dokonce i ve Španělsku a teď u nás v Česku. Zippo, to je pseudonym, pod kterým všichni znají pilota téhle krásné Audi Quattro. Jmenuje se Andrea Zivian a je vidět, že italský temperament se u tohohle závodníka nezapře. Na místě spolujezdce mu noty čte navigátor Nicola Arena. Zippo je evropským šampionem historických vozidel z let 2021 a 2022 a není divné, že na nejvyšší příčky útočí i letos. České tratě ho ale na Vltavě hodně trápí a zatím nezvládá držet tempo s prvními dvěma posádkami. Prozatímní průběžnou stříbrnou příčku vybojovala naše domácí posádka Vojtěch Štajf Veronika Havelková. Uvidíme, zda práce na vývoji jejich Toyoty přinese své ovoce a Vojta s Verčou zdárně dorazí do cíle vltavské rally. Prozatím Celica ale rozhodně prokazuje svoji i historicky deklarovanou japonskou spolehlivost. Vojta teď už potřebuje jenom trochu přidat, aby po dlouhé době ukázal, že i u nás v Česku máme mistry za historickými volanty. V polovině prvního dne je v čele maďarský závodník Tibor Erdi junior, navigovaný Ištvánem Kerékem, jedoucí s vozem Ford Sierra Cosworth. Igor vede před druhým Vojtou o pouhých 4,6 vteřiny a my se můžeme těšit na napínavé boje o stupně vítězů. Erdi přijel na Historic Vltava Rally už po třetí za sebou a tak má místní tratě už jistě najeté a pro Štajfa bude právoplatným soupeřem. Tady už si prohlédněte tabulku 10 nejrychlejších jezdců po prvních třech RZ-ách. Hello Zippo. Hello. Krásné auto, ale ne až tak krásné počasí. Jak se vám to líbí? But I love this weather. Okay. So, no, at the moment we are quite satisfied because we don't push at the limit because it was very very slippery and we have the setup a little bit too hard for this type of stage, but we chase something in the service park at the moment. We try to improve in the second leg. Zatím jste na třetím místě. Jaké jsou vaše plány na tento závod? Third is a good result, but obviously I prefer to win. So in the second leg we try to push not over the limit because tomorrow we are waiting for the long stage, 18 kilometers. I think the rally we decide in this stage. Vojto, jak si prozatím vedete za začátku závodu?
A nechtěli jsme to přepálit, na té první jsme jeli opatrně, dali jsme mokrý gumy, spíš to bylo na sucho, ale jako nakonec dobře, oni to asi měli všichni, tam nám Erdi dal 6, na další nám dal 1,8 a teď jsme dali všem, takže jako pomaličku zrychlujeme s Verčou a svědčí nám ty těžké podmínky. Doufám, že to někde nepřepálíme, ale auto funguje zatím dobře, jsou tam nějaké drobnosti, které teďka vyřešíme v servisu. Po třech rychlostních zkouškách jste zatím na prvním místě. Řekněte nám něco o místních RZ-ách. Not easy for the weather is crazy. The first stage is dry and the second and third stage is wet and not easy. Počasí je zatím hodně divoké a na zítřek to vypadá, že budou také těžké podmínky. Jaké máte plány na další rychlostní zkoušky? Now is I don't know what happened for the next round. We try safe and try quick and push hard. Okay, thank you. Good luck. Ahoj everything. Ahoj. To, co tu můžete vidět na trati nebo tady v servisu, to je jako v motoristickém ráji. Pojďme se zeptat například Zipa na jeho Audi. Yes, we have an amazing Audi Quattro. The car is from 81. It's an original car, Group 4. The car don't have anything electronic, only mechanical parts. The injection is a mechanical part. We have four-wheel drives, turbocharger without restrictor, five-speed gearbox with synchro. So it's not easy to drive this car. It's like a bus, okay? You must drive slowly, because if you push too hard, it's not a modern car. You have to drive like to go to shopping, okay? But it's funny, this car. Na kolik vyjde takové auto? The cost is about 200,000. We don't have any problem this race, which has only some setting because the weather is too wet and the stage is very, very fast. So we need to adjust the balance of the car because we bumping galloped. But we are second overall. It's impossible to improve to take the first position. So we stay second overall to try to finish in this position. Tohle auto je váš sen? Nebo je vaším snem ještě jiné auto? Třeba nějaké starší? I have a lot of dreams. This is one of my dreams, but I have another two dreams. The one is the Subaru Impreza Group A, and the other is a Peugeot 306 Maxi. It's my three car favorite. Tento víkend závodíte tady v Čechách. Znáte nějaké české slovo? Oh, no one, please, learn me. Maybe ahoj? Ahoj? Hello, ahoj. Okay, that's perfect. Okay, hello in the Czech. Okay, hello, ahoj. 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 Můžeš nám představit svoje auto? Ahoj. Naše auto je z roku 71, je to BMW 2002 model, dvoulitrovej benzínový 8-ventilový motor, necelých 200 koní, náhon na zadní kola, 940 kg váhy, celolaminátová karoserie. A jak dlouho s tímhle autem závodíš? S tímhletím autem závodíme asi 4 roky, předtím jsme měli to samé auto, ale plechový verzi, který bylo asi o 100 kg nebo o 120 kg těžší, s tím jsme závodili taky asi 5 let, takže s bavorákama se motáme asi okolo 10-12 let. A jak chutnají tady ty tratě historikům? Tak máme to naštěstí všichni stejný, takže je to dobrý, že prostě válčíme se stejnýma autama na stejných tratích, na stejných pneumatikách ještě. Protože v Evropě jsou předepsané pneumatiky, takže my z těch mokrých máme prostě všichni jenom na stejných pedelkách. Takže je to teď vidět, kdo komu jak to funguje a kdo je jak šikovnej a kdo se tolik nebojí. A víš, jak si teď vedete během soutěže? Měli bychom být druhý v českém mistrovství, první v kategorii, dvě v Evropě, takže takhle. A asi osmý v Evropě. A ještě jak těžko se schání náhradní díly pro takový auto? Tak my, jak se v tom motáme už asi 10 let, tak samozřejmě těch dílů jsme nakoupili několik, takže ty máme plnou půdu nějakých dílů, ale samozřejmě některé věci nejdou sehnat, nebudou se na složitě, ale některé zase věci se vyrábějí za ty závodní věci do motoru, což je jako dobrý, že se nechají pořídit ještě nový. A jak to vychází finančně, soudobý a historický auto v náhradních dílech? Já si myslím, že to je furt ještě levnější verze než soudobý. Tak jo, díky. Děkuji, ať se daří, díky. Rally Vltava je známá svými nočními RZ-ami. I za sucha je projezdce jízda ve tmě hodně náročná. A v tomto počasí je to ještě náročnější a hlavně nebezpečnější. Pro posádky je za takových podmínek opravdu důležité být na jízdu dokonale připravení. Po tratích už je místy hodně vytahané bláto, navíc prší a se stále větší tmou je při rychlé jízdě opravdu špatně vidět.
náročnost podmínek se na Vltavě potvrdila hned v druhé polovině pátečního závodu v noční etapě. Posádka v tomto krásném Porsche, Michael a Elizabeth Pucovi, měli vážnou nehodu na začátku čtvrté rychlostní zkoušky a byli transportováni do plzeňské nemocnice. Čtvrtá a část páté RZ se zrušily a následně organizátoři soutěže nedovolili závodníkům z důvodu bezpečnosti vyjet ani do šesté rychlostní zkoušky. Prozatímní šesté místo patří rakouské posádce Georg Kreitzberger a Michael Schauderna. Pátá příčka patří v polovině závodu Španělům, Jesus Ferreiro a Javier Anido. Ty ovšem později nevyloučila ze závodu, jak je běžné, technická závada, ale neodpovídající homologace. Pro šampionát historických vozidel musí auta splňovat přísná kritéria, do kterých se bohužel Španělé nevešli. Na nepopulárním čtvrtém místě jsou stále Irové, Donna Kelly se spolujezdcem Rorym Kennedym. Jak jsme říkali na začátku, některé RZ-ty byly zrušeny, ale Irové ještě stihly do páté páteční RZ-ty vyjet a potvrdili svoji pozici čtvrtým místem. Kelly za svou kariéru rallyového jezdce vystřídal snad všechny značky aut. Od Fordu přes Mitsubishi až po Mini. Posledních pár let ale divákům ukazuje tento skvost v podobě BMW M3 E30. Jakoby si Ital Zippo se spolujezdcem Nicolou Arena pro letošní Vltava Historic Rally vybral třetí příčku, protože třetí místo si drží už od samotného začátku závodu a není tomu jinak ani na konci prvního dne. Na druhou příčku byl naším Vojtou sesazen maďarský závodník Tibor Erdi junior, navigovaný Ištvánem Kerékem. Posádka ve druhé polovině dne mírně zpomalila. Nejspíš jí nesedla tato noční jízda a zároveň první štajv začal postupně zrychlovat. A to pro Erdiho znamená téměř 9-vteřinovou ztrátu na první místo. Nejrychlejším jezdcem, jak už jsme naznačili, je v tuto chvíli Vojtěch Štajf navigovaný Veronikou Havelkovou. Vojta se nějakou dobu rozjížděl, než dostal Toyotu do ruky. Od třetí RZ-ty už ale nedal Maďarům šanci a postupně začal zvyšovat svůj náskok. Může tak jít do druhého dne pozitivně naladěný. Tabulka 10 nejrychlejších závodníků po prvním dni vypadá následovně. Máme tady sobotní ráno a ještě než se podíváme do závodu, ukážeme si další ze skvostů automobilové historie. Můžete nám představit vaše auto? Oh, actually my car is very old, but as most of the other cars as well, of course. And it's yeah, it's a Group N plus because everything is standard except the brakes and some part in the front suspension. But and of course the 38mm restrictor, but with standard turbo, with only 5-speed gearbox and so on, but it's okay. Tohle auto je relativně staré. Kdybych si chtěla podobné auto koupit, bylo by to drahé? In the meantime, maybe a little bit more expensive because we invested mainly in the brakes and in the and a little bit in the suspension as well. Tohle auto je váš sen? Nebo máte ještě větší sen, co se týká závodních aut? My dream car would be M3. BMW. It's a little more expensive. Not only little, it's about 4 times. Actually, for this car, as it is like mine, it's not so difficult because so many standard parts on this car. As it's not a really proper Group A car, because I think Group A parts would be not so easy to get and very expensive. But we do standard drive shafts, standard differentials, standard engine, so standard turbocharger. So this is okay and you can find these parts. Znáte nějaká česká slova? No, any word in the, no, nothing, unfortunately. Nothing in the Czech? No, because my mechanics are from Czechoslovakia here, okay. But they speak German. Okay. Hned v úvodu sobotního dne odstoupil kvůli poruše prozatím druhý Tibor Erdi. My už se ale díváme na celkově třetí nejrychlejší českou posádku. Konkrétně na 8. pozici dojeli Stanislav Budil a Petr Vejvoda s tímto BMW, které jsme si představovali.
Sedmá příčka na Historic Vltava Rally patří letos také Čechům, Jiřímu Kašparovi s Pavlem Adámkem ve Škodě 130 LR. Těm se v sobotu nejvíce povedla desátá rychlostní zkouška, kde obsadili sedmé místo, které jim k celkovému hodnocení hodně pomohlo. Zkušený rakouský jezdec Georg Reitzberger s navigátorem Michaelem Schaudernou se s českými rychlostními zkouškami, které letos byly skutečně výživné, poprali statečně. Odváží se tak šestou příčku celkově. Britská posádka Ernie a Anna Grahamovy byly rychlejší o necelých 6 vteřin a konstantními výsledky si v letošním historickém závodě vysloužili pátou příčku. Hezky se dívalo nejen na jejich výkon, ale i na jejich BMW M3, které Ernie nešetřil ani v tom největším slejváku. Hodně šlapal na plyn a málem z toho byla dokonce i čtvrtá příčka. Na tu totiž ztratili v konečném pořadí pouze 2,5 vteřiny. O jeho závodním BMW E30 M3 se dodnes mluví jako o velmi ceněném, nejen rallyovém speciálu. Znalci ho nazývají německou pilou a díky spolupráci s britskou firmou ProDrive na jeho vývoji má prý pořádně ostré britské zuby. Nádherný historický Ford Escort RS 1800 dovedl do cíle na čtvrté pozici Christoph Jakob a Isabel Renier. Tato belgická posádka už měla na jezdce před sebou velkou ztrátu téměř 2 minut. Jejich Escort je rozhodně také velmi zajímavé auto. Tento konkrétní typ má pouze krátkou historii. Vyráběl se jenom 2 roky, od roku 75 do roku 77. Třetí celkově na Vltavě skončili Irové, Donah Kelly a Rory Kennedy z BMW M3. Na české historické rally se objevili vůbec poprvé a jejich výsledek je určitě skvělý. O jejich typu auta už jsme mluvili výše, ale můžeme dodat, že závodní BMW M3 patří dodnes rozhodně ke klenotům rallyových tratí. Taky aby ne, inženýři BMW v polovině 80. let minulého století dostali neomezený rozpočet a měli za úkol jedinou věc – stvořit vítěze. Druzí byli na Historic Vltava Rally Zippo a jeho spolujezdec Nicole Arena. Jejich Audi Quattro letělo po náročném terénu českých RZ jako vítr. Rozhodně stále patří mezi nejrychlejší auta historických závodů. Italskou posádku sice celý den trápilo hodně náročné počasí, které právě na Šumavě panovalo, ale Zippo se nenechal zastrašit. Svojí 360-koněvou Audinu vodil po RZ-ách, kde lilo jako z konve nebo naopak chumelilo, jako by se nechumelilo. V cíli ale přiznal, že podmínky na letošní české historické rally byly opravdu náročné a někdejší mistr Evropy historických aut se musel spokojit s druhou příčkou. Vrcholná verze této Audiny s označením S1 E2 měla ve své době kolem 450 koní. Ovšem pomocí přepínače v kabině mohl být výkon zvýšen až na 600 koní a krátkodobě dokonce až na 1000 koní. Vítězem Historic Vltava Rally se stává náš Vojtěch Štajf s navigátorkou Veronikou Havelkovou. Posádka ukázala, kdo je tady doma a druhému Zipovi nadělila 2 minuty. Toyota Celica GT4 v rukou Vojty a hlavně šikovných rukou týmu mechaniků, kteří na autě neúnavně pracují, se stala spolehlivým a rychlým závodním náčiním. I tady vidíte, že Toyota na náročných českých tratích funguje velmi dobře i za těchto podmínek, které tu po celý víkend panovaly. Navíc i za ideálního počasí jsou české tratě oproti jiným v evropském šampionátu historických vozidel opravdu těžké a Vojta mohl těžit z toho, že je moc dobře zná. Ostatně je projel už mnohokrát i se soudobými vozy v rámci mistrovství České republiky v rally. Vojta letos na Vltavě suverénně zvítězil v absolutním pořadí a zaznamenal tak po dlouhých 13 letech vítězství pro české barvy v domácí soutěži Evropského šampionátu historiků. Náš Vojta tedy první a za ním těchto 9 nejrychlejších v první desítce. How was the race for you?
Yeah, really, really good. Very difficult conditions, obviously, with the weather, but yeah, very enjoyable at the same time. What was the most difficult in this weather? Oh, the shiny tar, the big roads with the shiny tar. It's like being on ice. Yeah, yeah. Very, very difficult. What race are you looking forward to now? Oh, I don't know. We'll get over this one. Maybe we'll go to Spain next, to Azores. You know, that might be the next one for us. It was an amazing race. Very, very hard. And I tried to keep the maximum point for the championship because today was very, very hard to compete versus Strife because his race and the car is fantastic, the Celica. But our quattro work very, very well on the mud, under the weather, under the rain. But this is the maximum that we can do. What was the most difficult in this weather? The continuing change of the weather. Heavy rain, some snow, little bit ice or dry. A lot of mud in some stage, so we try, we drive very, very safe in all stage. What race are you looking forward to now? Now we are waiting for the next race of the European Championship, is the Rally Asturias that I won for 3 times in a row. So I try to do the best also this year. Vojto, když jsme spolu mluvili posledně na Šumavě, tak jsi s tímhle autem jel poprvé. Co se od té doby změnilo, jak se ti teď jede, děle si něco na autě? To myslíš, že to už je 2 roky, co jsme spolu mluvili? No, já jsem s ním jel tady 2x. A 2x nás to auto tady potrápilo. Když jsme jeli poprvé s Frantou Reinhou ještě, tak jsme ujeli jedno kolo na Čínově a pak se z toho začalo kouřit a je spoustu takových těch fotek, jak odešlo to turbo a ten volej tam začal hořit. Udělali jsme tam, to je tady kraválu, ale na nás dojde řada až za chvíli, protože jsme vyhráli. To je druhý Zippo, na nás tentokrát neměla, s toho mám velkou radost. Takže změnilo se to, že nám auto funguje a že se s ním hezky jede i za těch těžkých podmínek. Verča skvělá, jako sama říkala, že jako se cítila v autě líp než v tom Bačově. A jestli to bude mít tohleto tempo a tuhletu tendenci, tak už nevím, co v nás tu Reas nebo potom na těch dalších závodech, jaký to bude, protože tady to bylo parádní. Já jsem na ní na vložkách vůbec nepromluvil, neptal jsem se na nic, prostě jenom mi to tam padalo do těch uší a ten rozpis byl taky dobře napsaný, to zase musím pochválit sám sebe, takže se nám jelo skvěle. Jak bys zhodnotil úroveň Šumavy nebo Vltavy oproti ostatním evropským soutěžím? Tak už máme jako co srovnávat, tady samozřejmě pořád ještě jediný takovej nedostatek, že možná těch aut tady jede přece jenom trošku málo. Když se pojedeš podívat na Elbu, kde je to vlastně jenom historický podnik třeba, tak tam těch aut jede prostě 150, na Costa Bravě, která je taky jenom historická, tak jich jede 180. Potom samozřejmě ještě v nějakých národních kategoriích a pravidelnosti je to prostě 200 aut, takže tam, když si člověk projde tu servisní zónu, tak kouká to jeden skos vedle druhýho. A čím si myslíš, že ta účast je tady takhle malá oproti Evropě? Hele, já myslím, že všichni vědí, že ta soutěž tady je náročná, že prostě ty zkoušky jsou specifický. Když potom vidíš jako RZ-ty v Rakousku nebo v Itálii, ve Španělsku, tak je to úplně jiný charakter tratí. Takže já myslím, že některý ty jezdci prostě tím, že se počítá 6 výsledků z 9, takže vlastně tuhle tu soutěž tím, že čekají, že se může i takhle to počasí tady jako narychlo změnit, takže možná to vynechávají z těch důvodů, že se ty soutěže trošičku bojí. Jo. Tady jedou nejodvážnější elita, jo. No tak zase na druhou stranu nechci říct, že ty body tady visí nízko, ale pro mě je jako jasný, že tady jet musím, protože ty vložky znám, některý teda, a z toho jsem třeba těžil včera večer, že prostě už jsem ty místa jel s R5-kou, s N-kovým Subaru, s Vogelkou možná i kdysi, takže vím i za těchto těžkých podmínek, kde to klouzne a naopak vím zase ty zatáčky, které i když je to mokro, tak se to tam dá jako o to opřít, jo. A to je samozřejmě veliká výhoda. Dobře, tak jo, tak děkuji, ať se daří a gratuluju ještě. Díky. Čau. Tak tohle byla 32. Historik Vltava Rally a doufám, že se vám líbila stejně tak jako nám. Určitě se vám bude líbit i náš pořad příští týden na televizi A11. Nezapomeňte nás sledovat i na sociálních sítích Czech Racing.